Eva Ticová. Mám kamarádku, která mě požádala, že jí bolí kolena, jestli bych jí neobstarala aurikum po tom, co jsem jí vyprávila. Takže si to vzala a asi za 2 měsíce mi volala a říká, prosím tě, co to je neuvěřitelný. Je astmatička, má problémy, chodí na plicní, léky nevyhovují, točí se jí hlava, má potom příbušení srdce. A říkala, od té doby, co používám aurikum, tyhle ty preparáty nepoužívám, nedusím se. A navíc jsem měla ke svému překvapení po dlouhé době opravdu výborné testy na diabetes. Takže